Rusvlasko! Člověk právo má žít. V novinách večerních titulní zpráva, že město noční zas nemá klid. Tlačení ulic jsou krvavé louže a městem plouží se strach. Zavřete okna svá, blíží se bouře, do noci vychází prach. Šílený a nenasytný hlad a bez pravidel začíná si hrát. Šest prstů šest prstů v zeleném. Kamelot pasáží zakřičí. Šest prstů v zeleném. Pasti své na tebe naličí. A zamáváme. Šest prstů v zeleném. Doležal, 63. ročník. Pane Doležal, dvě děti, jednou rozvedený. Babi, to jsou kurvy, co? A co jako?